jak na Horním, tak i tady na Dolním náměstí. Teď už se tady prosím pěkně chystá mladší Campanella a byl kanto pěvecké sbory základní umělecké školy Campanella Olomouc. Děcka vás je poměrně dost. Ano, Karle, je jich jako prase, je jich hodně. Vítáme a moc se těšíme. Na dnešní vystoupení děkujeme za pozvání. Zaspíváme vám plno krásných písniček, věřím, že se vám budou mnohé líbit. Takže myslím, že teď už je to v pořádku. Děkuji.